Vyměňte premiéra, žádají opoziční strany před hlasováním o nedůvěře vládě. Andrej Babiš ale odejít odmítá. I kdyby jeho vláda padla, prezident už slíbil, že ho do funkce vrátí. Má smysl se za těchto podmínek snažit o vyslovení nedůvěry vládě? A má opozice naději na hlasy sociálních demokratů? Mým dnešním hostem je první místopředseda KDU ČSL a poslanec Marian Jurečka. Dobrý den, vítám vás. Dobré odpoledne. Pane poslanče, věříte tomu, že v pátek, kdyby mělo být hlasování o nedůvěře vládě, že vláda padne? Je to věc, která ještě stále otevřená, protože víme, že jednání sociálních demokratů bude probíhat zítra. A tak jak já mám i informace o některých, řekněme, lidí ze sociální demokracie, tak si myslím, že tam je ta Nálada určitým způsobem rozdělená. Takže já bych se ještě počkal na to hodnocení. Samozřejmě nikdo říká, že ta šance je příliš malá, ale já si myslím, že minimálně principiálně je důležité v takto mimořádné situaci, aby opozice pozvedla hlas a aby žádala představitel vlády, v tomto případě především premiéra a ministra vnitra a ministra spravedlnosti, aby k tak závažné kauze především doložili fakta. Tak ono, ze sociální demokracie říkáte, že máte nějaké informace, zřejmě tedy i o kritických hlasech vůči vládě. Na veřejnost se dostaly tyto kritické hlasy z Pražské organizace sociální demokracie. Řekněte mi, jednáte vy, co by KDU, ČSL a nebo podle vašich informací jiné opoziční strany se sociálními demokraty a snažíte se je přesvědčit na svoji stranu? Ze strany KDU ČSL takováto separátní jednání s některými členy sociální demokracie neprobíhají. Myslím si, že neprobíhají ani ze strany ostatních opozičních strán. My se snažíme v té diskuzi spíše upozorňovat na ty nesrovnalosti, které si žádají opravdu vysvětlení ne kvůli nám jako opozičním poslancům, ale kvůli celé široké veřejnosti, která má důvodné podezření z toho, že tady to trestní řízení nemusí probíhat podle, řekněme, Principu padní, komu padní, tak, aby spravedlnost změřila všem stejně. A tyto věci je potřeba objasnit. A I když zcela rozumím tomuto argumentu, že zkrátka máte pocit, že určité věci by se měly veřejně probírat bez ohledu na výsledek toho hlasování, tak jak u toho ještě vnímáte ten moment, kdy prezident Miloš Zeman už dopředu řekl, že Andreje Babiše, pokud by jeho vláda padla, znovu pověří jejím sestavením? Není to trochu boj s větrnými mlýny? Tak jednak já, když jsem si analyzoval ta vyjádření pana prezidenta, tak on neřekl, že by jmenoval pana Babiše premiérem. onože použil slovo, že by pověřil sestavováním té příští vlády, což v minulosti víme, že jednou takovýto mimořádný krok využil Václav Havel, když takto pověřil Josefa Luxa se sestavováním tehdy vlády po tom sarajovském puči. Takže není úplně jednoznačné, jak to pan prezident myslel, ale každopádně, i kdyby to myslel tak, že to nebude jmenování Andreje Babiše premiérem při tom dalším případném pokusu, tak já to každopádně vnímám tak, že v tom případě by to bylo opravdu pohrdáním ducha ústavy a i poslanec Sněvony, protože ta v případě, že by vyslovila tu nedůvěru této vládě, tak to dělá právě z toho důvodu, že tím zásadním problémem v tomto případě je právě Andrej Babiš v pozici trestně stíhaného premiéra. A pokud by prezident i přesto znovu jmenoval Andreje Babiše premiérem, tak by vlastně popřel vůbec celý ten smysl ústavy, celý ten princip toho vyjadřování nedůvěry té vládě v takto mimořádné situaci. A to si myslím, že by byl velice špatný signál ze strany pana prezidenta, nejenom nám jako politikům, ale celé široké veřejnosti. Mimochodem, a jak jste vy, co by KDU ČSL v tom svém postoji jednotní? Před chvílí přišla zpráva předsednictva KDU ČSL, které tedy vydalo poměrně jednoznačné stanovisko směrem k vládní krizi, ale v minulý týden jsem měla ve studiu vašeho senátora Jiřího Čunka a ten hovořil úplně opačně než vedení vaší strany. Tak já tady hovořím za vedení KDU ČSL, za poslanecký klub, který je klíčový v, tom, v té otázce vyslovování nedůvěry té vládě a tady si to říct, že je stoprocentní jednota. My si myslíme, že ta situace je opravdu tak závažná, že by si tady měla veřejnost zasloužit, nebo veřejnost by si, měla, si zaslouží slyšet opravdu ty konkrétní fakta a já na adresu pana senátora Jiří Čunka můžu říct, že mu částečně rozumím z hlediska určité jeho osobní zkušenosti, ale to je celé, co k tomu mohu říci. A co si myslíte o tom, když takto vysoce postavený čelní představitel KDU ČSL, i když není tedy člen vedení vaší strany, tak přesto je poměrně exponovaná, velmi viditelná politická postava, mluví tak diametrálně odlišně než vaše strana. Hlasování o nedůvěře vládě považuje za chybu a dokonce tvrdí, že Andrej Babiš neměl být vydán k trestnímu stíhání poslaneckou sněmovnou. Já to beru jako jeho osobní názor, ale pro mě důležité, že opravdu, když jsme tyto diskuze vedli na předsednictvu KDU čas, ale i na poslanském klubu, tak ty názory byly zcela jednotné a my tu situaci opravdu považujeme za zcela zásadní, protože ohrožuje, řekněme, nejenom Českou republiku uvnitř z hlediska důvěry občanů vůči institucím, vůči moci soudní, vůči transparentnosti, vyšetřování policie a dozoru státních zástupců, ale ohrožuje i bezpečnost České republiky navenek. To mu rozumím, ale ještě naposledy Čunkovi. Je to něco, co s ním třeba řešíte? Anebo nebo je vám jedno, co Jiří Čunek říká? Mně to úplně jedno není, já bych samozřejmě byl mnohem raději, kdyby Jiří Čunek tu situaci vnímal podobně jako my, ale já tam zase rozumím některým jeho argumentům, které prostě se odráží z hlediska jeho osobní zkušenosti, kterou prožíval zhruba před deseti lety také v tu dobu, také myslím si, že prožíval i určité neobjektivní informace ze strany médií, které později byly vyvráceny, ale prostě to je dáno tím, to je osobní zkušenosti a je zbytečné asi mu v tomto se snažit tyto názory rozmlouvat. Posloucháte odpovědi mého dnešního hosta, kterým je míst, první místo KDU ČSL Marian Jurečka. K těm konkrétním výhradám, které máte vůči premiéru Andreji Babišovi. Dokázal byste mi jednoznačně říci, schrnout do odpovědi, proč podle vás Andrej Babiš už nemá být nadále premiér? Protože v případě, že je Andrej Babiš jako premiér trestně stíhanou osobou, tak si uh, představme, Určité, řekněme, nepřímé možné tlaky na ty lidi, kteří vedou to vyšetřování, ať už jsou to policisté, ať je to dozorující státní zástupce, protože někde nahoře nad těmi lidmi jsou jejich nejvyšší představitelé, jejich například odvolání a jmenování je prostě v rukou vlády, případně v rukou jednotlivých ministrů. A to je situace, která určitě těm lidem není příjemná. Když si představíme, že dneska i vybíráme nového policajního prezidenta v této situaci, tak já vůbec těm lidem, kteří se do toho chtějí přihlásit, nezávidím. A pak samozřejmě je to tam otázka, té kauzy jako takové, jestli tady má být premiér, který nám v minulosti opakovaně prokazatelně lhal, poslanecké sněmovně i veřejnosti z hlediska například toho, kdo vlastnil farmu Čapí hnízdo v době toho pětiletého období, kdy ten projekt probíhal. Ale pak jsou to i otázky, jestli například to současné trestní stíhání nebylo mařeno, nebo nebyly tady snahy o jeho maření, protože tady mnoho nevysvětlených věcí, například ta otázka pobytu jeho syna Andreje Babiša mladšího na Krymu, jestli to nebylo poměrně velké bezpečnostní riziko, ale pak i ty věci, které se týkají toho, jestli policie opravdu udělala maximální úsilí v věci vyslechnutí tohoto obviněného případně svědka. Dobrá, ale řekněme pouze ty poslední dva body, které jste zmínil, jsou body, které jsou nejaktuálnější nebo vázány k tomu aktuálnímu vývoji kauzy. Jinak velká většina toho, co jste říkal, platí již řadu měsíců. Například, pokud jde o trestní stíhání a řekněme o možný nátlak z pozice premiéra, který jste zmínil, tak to přece není nic nového. Tak to, co se neříkal v úvodu té minulé odpovědi, bylo to, co tady říkáme jako KDU ČSL zhruba poslední rok a tři čtvrtě. My jsme to říkali před volbami a to byl z důvodu také, proč jsme do té vlády na podzimlenskou roku nevstoupili. Ale ty aktuální věci a ta aktuální změna situace je především v tom, co přinesli, přinesl server seznam zprávy minulý týden v pondělí a co i následně přinesla milová komunikace novinářů s Andrejem Babišem mladším. Protože pokud tam zaznívají informace, že on je připraven spolupracovat s policií, chtěl by podat výpověď nebo například, že se cítil být unesen, tak to jsou informace, které si zasluhují prověření. Stejně jako si zasluhuje prověřit i to, jaký je zdravotní stav Andreje Babiše mladší jeho z relevantnosti jeho, jeho tvrzení a jeho svědeckých případných výpovědí. A to jsou věci, které prostě tady potřeba jednoznačně vyvrátit či potvrdit. A například já řeknu pár věcí, které stále Andrej Babiš nevysvětlil. v těch svých odpovědích jde spíše v té emoční rovině a tam já mu jako otci, sám jsem otec pětní dětí, plně rozumím. Ale na druhou stranu prostě jsou tady věci, kdy se ukazuje z těch výpovědí, že tady asi Andrej Babiš mladší v posledním roce a půl mezi těmi cestami na Krym a potom do Švýcarska pobýval asi i na území České republiky. A já se potřebuji ptát, proč třeba policie tento prostor nevyužila k tomu, aby byl Andrej Babiš mladší vyslechnut. Takže je tady mnoho otázek, které prostě nebyly ani za poslední týden a půl zodpovězeny. Když jste zmínil jeden z momentů, který jste před chvílí řekl, bylo, že Andrej Babiš mladší podle reportáží televize seznam chce vypovídat na policii a žádal reportéry televize seznam o zprostředkování kontaktu s detektivy. Jak se díváte ale na tu skutečnost, když dnes vystupují policisté na tiskové konferenci a říkají, že tady kontaktovali Andreje Babiše mladšího, ale nemají žádnou odpověď. Tak tady je samozřejmě potřeba, aby minister vnitra, případně vedení policie, doložilo i daleko více informací, jak aktivní byl přístup policie České republiky z hlediska žádosti Interpolu o součinnost, kdy šly ty první žádosti o tuto součinnost, jaké byly odpovědi, jaký byl ten postup, jestli opravdu tady byla aktivita, nebo jestli tady byl nějaký minimální proces, aby se to tvářilo, že to nějak probíhá. Teď se trošku pouštím do roviny spekulací. A vy tady nevěříte tedy tomu policejnímu vyšetřování? Já se mu snažím věřit, ale chybí mě prostě ta jednoznačná fakta, která by potvrdila tu maximální snahu. Pokud A co by vás přesvědčilo, pane poslanče? Budete žádat třeba na půdě Poslanecké sněmovny zřízení nějaké komise, nebo aby se tomu věnoval bezpečnostní výbor? Nebo řekněte mi, na jaké platformě byste chtěl dostat vysvětlení? Například, právě tou základní platformou tou, která může proběhnout i nejdříve, je právě bezpečnostní výbor. Myslím si, že i kolega místo předseda Jan Bartošek usiluje o svolání tohoto bezpečnostního výboru, aby tam právě i tyto věci byly jednoznačně doloženy, zdali opravdu byla tady maximální snaha policie České republiky v této věci konat. Dobrá, pane poslanče, ale obavíme, že to je takzvaná živá kauza, že probíhá vyšetřování. A to je situace, kdy policie bývá velmi skoupá na informace, které veřejnosti poskytuje. Myslíte si, že, nebo respektive takto, je skutečně možné, aby vám policisté předložili takové informace, které vás přesvědčí, že to vyšetřování je transparentní a je standardní? My jsme si vědomi toho, že to je živá kauza, je to opravdu specifická kauza, za poslední 30 let tady nic takového neprobíhalo. Nicméně já řeknu jeden konkrétní třeba příklad proč jako až dnes je nám panem ministrem vnitra Hamáčkem představován speciální tým, který má za cíl prověřit tu otázku případného únosu Andreje Babiše Mladšího na Krym. Proč až dnes? Proč to nebylo daleko dříve před několika měsíci? Proč on, když kontaktoval policii, nebyl zpětně kontaktován přímo policií? On, proč to byla jeho matka? To je spoustu otázníků, které mohou být vyvráceny, ale zatím vyvráceny jednoznačně nebyly. Podívejme se i na to na ten Mimochodem, pohled veřejnosti, Arno. která říká, že 60% lidí považuje tento, tuto kauzu za takový problém, že Andrej Babiš by neměl být dále premiérem. Mimochodem, vy nevěříte verzi Andreje Babiše, že jeho syn se odjel na Krym rekreovat? tak zní to, já si myslím, že kdo máme děti, máme k ním opravdu otcovský vztah, tak nám to přijde divné, když tady argumentujeme tím, že tam je teplo, no ono třeba teplo je v Chorvatsku, jako, jako, nechat svého nemocného syna odjet s někým, kdo se tady tak náhodně objeví, není to ani jeho dlouholetý dřívější rodinný přítel nebo rodinný příslušník na takovéto území a potom na území Ukrajiny, na věc situaci, kdy to je území Ukrajiny anektované Ruskem, to je tolik otázek, které mě prostě úplně jako nevytváří pocit důvěry. A opozice několikrát zmínila, že by to mohlo představovat i bezpečnostní riziko pro Českou republiku, tato situace. V čem byste to bezpečnostní riziko viděl vy? Jednoznačně za prvé Andrej Babiši mladšímu se cokoliv v době toho pobytu mohlo stát, mohl vyžadovat nějakou akutní zdravotní péči. Pak je to samozřejmě otázka, s jakými lidmi mohl přijít do styku. Přece jenom je to syn premiéra České republiky, státu, který je v NATO. Tady je spoustu věcí, které regulárně musí dneska zaměstnávat naše bezpečnostní složky, nakolik mohlo případně dojít k ohrožení bezpečnostní České republiky. Vy jste na své sociální sítě, na, na, konkrétně na sociální síť Twitter před několika dny napsal, když Andrej Babiš oznámil úmysl cestovat do Švýcarska za svým synem na návštěvu, že, by, jestli, že je otázka, jestli by neměl být vzad do vazby. Myslel jste to úplně vážně? Já jsem vycházel z toho, že opravdu v tu dobu se ty diskuze vedly i někteří právníci se takto vyjadřovali. Mně na tom prostě přijde celé divné to, že najednou v okamžiku, kdy zazní informace, že Andrej Babiš mladší řekne, že nesouhlasí se svým otcem, dokonce myslím použil přímo, cituji, že jeho otec lže v té otázce, že by nechtěl, nechtěl vypovídat, tak najednou v ten okamžik se premiér zdvihne a jede za tím synem a máme tady najednou situaci, kdy již jeho syn dále mlčí. A jeho maminka, která předtím měla možnost jednoznačně zabránit rozhovoru s těmi novináři, aby byť já tady odbočím, mě se také ta, ten rozměr získání té, té nahrávky nelíbí z hlediska etického, ale mohla to jednoznačně ukončit, zavřít dveře a nemuseli zaznít už žádné další věty, tak tehdy tak neučinila a následně potom přečte vyjádření, které zazní na televizi Nová těsně předtím, než vystoupí premiér. Mně to přijde až příliš mnoho náhod v jeden okamžik. Mimochodem mě ještě zarazil jeden moment. Vy jste byl totiž první z, z vrcholných politiků, kdo na sociálních sítích, opět na sociální síti Twitter, vyzval k hlasování o nedůvěře vládě premiéra Andreje Babiše. Podle údajů sociální sítě jste ten svůj tweet zveřejnil v pondělí ve dvě hodiny odpoledne, dokonce tuším v půl druhé odpoledne, což bylo ještě předtím, než byly zveřejněny ty reportáže ne, televize ne, ne. Seznam, nad čím se mimochodem pozastavovala i řada diskutujících na sociálních sítích. Ne, sítě. ne, ne, já jsem schopen jednoznačně vyvrátit, tedy se podívá dneska i ke mně někdo na Twitter, ten tweet tam stále je byl zhruba někdy v čase okolo 23 hodin, 23 v 11 hodin večer, možná o půl 12, v tom rozmezí jsem tento tweet dával pozdě Noci té, co jsem tu reportáž zhlédl, takže jednoznačně toto jsem schopen dementovat. To je opravdu to je fake news. No, ono totiž u toho tweetu byl čas 13:36. Takže ne, to, bude, to bude tedy do, nějaká chyba a bude to. Všem divákům, kteří se na to můžou podívat, teď je na můj Twitter osobní, že tam je jednoznačně ten čas, kdy jsem to zveřejnil, bylo to před půlnocí. No, ono tam je skutečně půl druhé, ale možná to tedy bude nějaká technická chyba nebo nějaký jsem schopen, nedostatek. ještě teď ve studiu si přepnám, te, Já taky a, jsem schopná to tady dohledat na, na, Twitteru, ale nevím, jestli vlastně ne, se tím Já jsem večer uspával po děti a byl zprávám, jsem pozorně zprávám, jak se to reportáž podívám, takže po té, co jsem děti uspal, tak někdy Není to tedy tak, že byste měl večer. tajné informace ne, dopředu ne, o tom, že se chystá kauza proti Andrej Babišovi. Mým dnešním hostem zůstává poslanec KDU ČSL a místo předseda Lidovců Marian Jurečka. Vy jste spolu s ostatními opozičními stranami vyzvali Andreje Babiše, aby se vzdal postu premiéra a místo sebe třeba nominoval někoho jiného z hnutí Ano. Je to opoziční plán B? No, musím říct, že mě vyvolá trošku ústy na tváři ty argumenty například pana předsedy Hamáčka či některých dalších, že tady opozice nemá žádný plán B. My jsme jasně jako opoziční strany už v úterý odpoledne řekli, jaké mají být další kroky. Ty jsme zveřejnili, to znamená, my principiálně a jako hlavní věc požadujeme odstoupení Andreje Babiše, my uznáváme a ctíme vítěze vole, víceméně říkáme, ať se tato vláda klidně na tomto půdorysu zrekonstruje ať je tady jiný premiér, ano, myslím si, že tam je silné osobnosti, aby vygenerovali. Takže já Vlastně tady říkáme, jaké jsou kroky a samozřejmě ty jsou doprovázeny tím, jak jasně říká ústava, jak se v těchto věcech má postupovat. A mimochodem, myslíte přitom na někoho konkrétního, nebo když říkáte tedy někdo jiný, tak jestli máte představu, kdo by to měl být, nebo kdo by to naopak neměl být a také by pro vás nebyl přijatelný? Takovou to ambici nemáme, myslím si, že principálně stále platí to, aby to nebyla trestně stíhaná osoba. To je tedy jediný limit, který by v tomto připadal v úvahu. Přesně tak. Řekněte mi, přemýšlíte nebo soustředíte se jako opozice také třeba na tu taktiku znejistit nebo, řekněme, narušit jednotu poslaneckého klubu Hnutí Ano, protože oni se ozývají zprávy, že i někteří poslanci jsou třeba nespokojeni s tou současnou situací nebo mají výhrady vůči kauze Andreje Babiše. Tak jestli se jako opoziční strany pokoušíte jednat i s jednotlivými poslanci Hnutí Ano a přesvědčovat je o tom, že ta situace z vašeho pohledu, Není zcela košér. košer. My opravdu neobcházíme jednotlivé poslance, ať už se zde nebo ano, abychom je nějakým způsobem přesvědčovali. Já si myslím, že tady každý poslanec by měl mít určitou míru svého osobního svědomí. A když si uvědomíme, že tady v minulosti odcházeli nejenom premiéři z důvodu nevyšetřitelného financování bytu, ale i členové vlády z důvodu toho, že někdo třeba používal neoprávnění judr, nebo že někdo odklonil část majetku před svou manželkou, nebo ještě nedávno například i ministři proto, protože část své diplomové práce neměli dobře ocitovanou a ozdrojovanou, tak prosím pěkně nám trošku divné, že pro tyto důvody tady končili ministři a tady z tak závažného podezření střetu zájmu, ale zároveň i podvodného jednání stále zůstává premiér, který nám říká, že nikdy, nikdy, ale nikdy neodstoupí. To mě prostě přijde svým způsobem nemorální, neetické a co s tím ti poslanci i hnutí ano, prostě popasují sami se svým svědomím. Jestli prostě cítí, že tady jsou věci, které jsou v rozporu, které mají velké otazníky, anebo jestli tady prostě vítězí stoprocentní lojalita k jejich předsedovi. Pokud by se čistě náhodou stalo to, že by André který Babiš vyhověl volání opozice a skutečně přestal trvat na pozici premiéra, že by hnutí ano nominovalo nějakou jinou osobu. Znamenalo by to pro vaši stranu, že byste třeba byli ochotní se s takovou jinou osobou podílet na jednání o příští vládě, anebo třeba na možnosti takovou vládu podpořit nebo umožnit její vznik? My jsme říkali v minulosti e, okamžitě vlastně odvolé, že my jsme připraveni jednat. E, říkali jsme, že bychom upřednostňovali, by v České republice byla vláda bez podpory jak komunistů, tak případně SPD na půdu rusů demokratických parlamentních stran. Tudíž jsme případně připraveni o těchto otázkách jednat, ale nechci to tady dneska akcentovat, aby to nevypadalo, že tady KDU čas se pouští do takto závažné otázky vládní krize a těší se na nějaké vládní posty, to v žádném případě ne. Já jako opoziční politik ale jako i občan tohoto státu z této situace nemám vůbec žádnou radost, protože musím říct, že já to vnímám tak, že nás to zase posune úplně kam jinam, že prostě ty precedenty, které byly nastaveny v minulosti z hlediska zodpovědnosti politiků, odcházet z politiky pro prostě řekněme určité provní z hlediska nejenom zákonů, ale i morálky, etiky, tak prostě my nastavujeme ty vzory zase úplně někam jinam a to je podle mě špatně a z toho nikdo soudný v této republice nemůže mít radost. A ještě jedna kritika vůči postupu opozičních stran zaznívá. A sice to, že, nebo je jest, otázka, jestli opoziční strany uh, svojí vyhraněnou kritikou vůči hnutí ano, nenahání Andreje Babiše a hnutí ano do náruče té hlasovací koalice, která v poslanecké sněmovně funguje v podstatě od sněmovních voleb, a to je hlasovací koalice Hnutí Ano, SPD a KSČM. Neobáváte se toho, že by výsledkem vašeho tlaku a této politické krize mohla být nějaká příští vládní spolupráce právě těchto tří stran, které mají jasnou většinu v poslanecké sněmovně? I tak to může to někdo interpretovat, ale prostě já si myslím, že tady jsou určité momenty, kdy jde o tak závažné věci, jako je právě ten základ toho právního státu, což je prostě spravedlnost a právo na transparentní soudní proces tak závažnými prioritami, že prostě ta taktika z hlediska nějakých budoucích koalic musí jít prostě stranou. Pokud bychom do toho vnášeli i tyto prvky taktizování, tak to na okamžik tady úplně božíme nějaký právní stát a a určitou e, i řekněme určité příklady politiky, protože i ti politici jsou vlastně příklady pro nějakou část společnosti. A teď jak se na nás má dívat společnost? Jak se dívá společnost na to, že tady máme premiéra, který říká tak silné výroky, e, nikdy, nikdy e, opakovaně je utvrzen z lži a přísá na zdraví svých dětí, sám ty děti vtáhne do těchto kaus. To jsou prostě věci, které jsou i z tohohle úhlu pohledu prostě velkým problémem. Děkuji za vaše odpovědi. Takových bylo dnešních 20 minut radiožurnálu s prvním místo předsedou KDU ČSL Marianem Jurečkou. Děkuji za návštěvu. Děkuji za pozvání, krásný den přeji. A od mikrofonu se loučí Marie Bastlová.